Burčáku to není tvoje stará. A ta noha, když ti kopne. Tak budeš spát taky. Ty si ho četl? Ne, on na to dělal pěstí. Já to dělal nohou. Já se nechci podívat, jestli to je pravda. Ale ti říkám, vole, dávej si bacha, vole, protože tohle, vole, to bude klíče, vole, když to zničíš. Co? No. Co? No. Co? No. Co? Michal. Ježiš, nepít. Jsme do pytečku. Burčáku, nech toho, kurva. Jdi do prdele, vole. Je to celý mokrý. Debile, vole. Mokré? Pojď ven. Pojď ven. Kurva, to není mokré. Vysráči.